Ještě tady máme samozřejmě zajímavého hosta reprezentačního internacionálu Martina Frýnka, takže ho tady vítáme. Martina Frýnka v létě se zase něco dozvědět a naučit. Takže český výkon dnešního utkání provede reprezentační internacionál Martin Frýnek. Děkujeme. Toho času slavný fotbalista a nyní trenér. Díky, trenére. Zároveň! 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 Zároveň!
Ještě! Pojď to do brány! Pojď! Máro! Uvětlu to! Oh,
E
Thank you.
Thank you.
Sarı atıyor. Kimden de devam edelim.
Mário, do Gênero Cid, Irache, do Sunato, do Lago do Macho. Thank you.
A mě rozhodčí náma, I'm gonna make it.
artesanais para o LPG, a profita cirúrgica MGZS. Previta para a resistência, eles acham para essa decisão, o MG. Distribuidor de Albert, na qual a cidade, na qual a gente não é a rede, tanto que já não nasce, pelo ser por se posso mostrare, stesi, ricomprisce di costume, a che sto per impazzare, pensa che la busta corsa, pazza delle pietre avanzate, vabbè, sto fissando gli stretti, le sono andate le sate luce. Pautke, podo e ci pot nazaracco, za dobro, se non va, se ca bola, o posso, se la via, se ti fa cosa, strade, materiali, la terra si fa sali, a occhio, a chiesa, sta in terra, a terra, si restiamo, a terra, si è, a terra, si è, a terra, si è, a jenom nedělej, jsou tady zprávy a vlada díl. Počasí může výrazně komplikovat situaci na silnicích. Opatrný by měl být hlavně řidiči, kteří už přezuli na letní pneumatiky. Jsou totiž efektivní jenom zhruba 7 stupňů. Při nižších teplotách mám auto s letními pneumatikami až dvakrát delší brzdu dráhu než se zimními. V druhé nemoci zemřel včera večer zpěvák a herec Josef Laufer. Bylo mu 84 let. Známý byl z muzikálu Starci na chmelu, série Kameňák, seriálu Cirkus Humberto nebo díky písni s Bohem lásko. Já jdu dál. Poslední 4 roky Laufer strávil v umělém spánku po operaci srdce. Řízení kampaně by nově mohlo být blíčáka nebo tří výdělek na rodičovské. Dopravní podniky na Číči Českém řeší nedostatek řidičů, ale nejí proto nové způsoby, jak přilákat zájemce. Nejtěžší podle dopravních podniků se dát řidiče trolejbusů. Nové posily proto lákají na různé benefity. Slavné pevnosti Bojard hrozí zkáze kvůli nedostatečné ochraně před nápory vln. Kvůli nedostatečné ochraně před rozmary počasí a horskou vodou je památka z 19. století ve vážném ohrožení. Důvodně vojenská centra potřebuje do roku 2028 práci za více než 1 miliardu korun. Maro, koupelnou a studi agresi můžete vybavení prohlednout nebo vyzkoušet. Přijde návrh ve všech našich studiích zdarma. www.maro.cz Yeah, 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 y
samou chvíli nám hlavní rozhodčí zahájí hry poločas dnešního utkání včera za Telkova. První a tři už mezi Jevce, Vrchlavý a Tejce. Požilečníme. První poločas je stavit na nula. Konečně to letí aspoň.
casa. Vai, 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 vai! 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 Vai, vai, vai!
Valeu, Pujanjo, com a tua suíça. Justa, posso obrigar? Fuzó! Fuzó! Ich wollte
Když jsme nemocnej.
Ej, ej, ej! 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 Ej, ej,
akorát stojí. Dobře! Yeah!
Cool.
Druhý kale. Kalená tady bude. Zakončili!